Sicílie, největší ostrov ve Středozemním moři, byla po tisíciletí křižovatkou civilizací, náboženství a obchodních cest. Její strategická poloha mezi Evropou, Afrikou a Blízkým východem způsobila, že se stala objektem touhy mnoha mocností – Řeků, Kartáginců, Římanů, Byzantinců i Arabů. Každá z těchto kultur zde zanechala svou stopu. Avšak až příchod normandských dobyvatelů v 11. století dal vzniknout jednomu z nejpozoruhodnějších fenoménů středověké Evropy. Normané, původně vikingští nájezdníci, kteří se usadili v severní Francii, dobyli Sicílii z rukou muslimských vládců a vytvořili mocné a kulturně rozmanité království, jež se vymykalo všem dobovým standardům. Na rozdíl od většiny feudální Evropy, kde vládla náboženská a etnická uniformita, se na Sicílii pod normandskou korunou setkávali Arabové, Byzantinci, Latiníci a Židé, nejen v rámci jedné říše, ale i v rámci jediné ulice. Tento dokument podrobně mapuje vzestup a vývoj normandské Sicílie, od dobytí ostrova přes politickou administrativní konsolidaci až po kulturní a vědecký rozkvět, který z ostrova učinil skutečný maják multikulturalismu a tolerance. Skrze detailní pohled na vládu Rogera Thorntoney a jeho nástupců odhalíme, jak v srdci středověku vznikl stát, kde mešity stály vedle kostelů a synagog, arabské rukopisy se překládaly do latiny a byzantské mozaiky zdobily normandské paláce. Sicílie pod Normanmi nebyla pouze historickou zvláštností, byla vizí jiného světa, ve kterém různost nebyla slabinou, ale silou. Strategická poloha Sicílie. Sicílie, největší ostrov ve Středozemním moři, se od pradávna nacházela na křižovatce civilizací. Její geografická poloha mezi Evropou, Afrikou a Blízkým východem z ní učinila klíčový bod pro obchod, vojenství i kulturní výměnu. Během tisíciletí se zde střídaly mocnosti jako Féničané, Řekové, Římané, Byzantinci, Arabové a nakonec Normané, kteří ostrov přeměnili v unikátní multikulturní království. Normané, původem vikingové, kteří se usadili v severní Francii, se na Sicílii dostali během 11. století. Jejich vláda znamenala nejen vojenské vítězství, ale i vznik civilizace, kde se mísily latinské, arabské, byzantské a židovské prvky v nebývalé harmonii. V době, kdy Evropa často zápasila s náboženskou intolerancí, byla Sicílie pod Normanmi světlem tolerance a kulturního bohatství. Přednormandská Sicílie. Arabové, Byzantinci a předpoklady pro změnu. Před příchodem Normanů byla Sicílie po staletí pod vlivem dvou významných mocností, Byzantské říše a arabského chalífátu. Každá z těchto civilizací zanechala na ostrově hlubokou stopu a vytvořila prostředí, které umožnilo vznik multikulturní společnosti ještě před normandským dobytím. Byzantská Sicílie 535-820. Po pádu západořímské říše byla Sicílie připojena k východořímské, byzantské říši. Ostrov se stal důležitým centrem říšské správy, církve i kultury. Byzantská vláda upevnila řeckojazyčnou kulturu, ortodoxní křesťanství a centralizovanou byrokracii. Byzantská moc byla ale postupně oslabována častými nájezdy Langobardů, piráty a nespokojeností místního obyvatelstva. Ostrov se stal zranitelným cílem pro nově se formující islámské síly. Arabská Sicílie 827-1061. V roce 827 zahájili Aglabovci, arabská dynastie z dnešního Tuniska, invazi na Sicílii. Do roku 202 ovládli většinu ostrova a nastolili emiráty s centrem v Palermu, který se stal hlavním městem. Arabská Sicílie byla součástí širší islámské civilizace a zažila období kulturního i hospodářského rozkvětu. Arabové přinesli zavlažovací systémy a nové zemědělské plodiny, citrony, pomeranče, cukrovou třtinu, pokročilou matematiku, medicínu a astronomii, architekturu s typickými prvky kupolí, oblouků a mozaik, náboženskou toleranci. Křesťané a židé mohli žít jako dhimmi, chráněné menšiny. Arabská Sicílie byla moderním, kosmopolitním a intelektuálním centrem své doby. Nicméně v 11. století oslabená moc emírů a vnitřní konflikty připravili půdu pro další změnu, příchod Normanů. Normandská invaze a dobytí ostrova Normané, původem vikingští válečníci, kteří se v 10. století usadili v severní Francii, Normandii, se během 11. století zapojili do bojů v jižní Itálii jako žoldnéři ve službách různých italských i byzantských pánů. Postupně si však vybudovali vlastní mocenskou základnu a začali expandovat. Jedním z nejvýznamnějších vůdců byl Robert Guiscard, zatímco jeho mladší bratr Roger de Hauteville se zaměřil na dobytí Sicílie.
Průběh dobytí Sicílie 1621. Dobývání ostrova nebylo jednorázovou kampaní, ale trvalo téměř 30 let. Arabská Sicílie byla v té době roztříštěna mezi různé emíry, kteří mezi sebou často bojovali, což Normanům výrazně usnadnilo postup. 1601 Roger a Robert přistáli na východním pobřeží poblíž Messiny, kterou brzy obsadili. Tento krok jim zajistil základnu pro další výboje. 1632 Normané postupně dobývali vnitrozemí i menší města. V roce 1701 padla Enna, jedno z nejvýznamnějších arabských center. 1072 dobytí Palerma, hlavního města arabské Sicílie. Roger se zde usadil jako hrabě sicilský a založil základ budoucího království. Palermo se stalo novým sídlem normandské moci. 1806 pál Syrakus, jednoho z posledních významných arabských měst. 1091 dobytí Noto, poslední arabské bašty. Celá Sicílie byla tímto rokem plně pod normandskou kontrolou. Místní reakce a podmínky dobytí Normané při svém postupu využívali nejen vojenskou sílu, ale i diplomacii. Mnohé komunity, zejména křesťanské, je vítali jako osvoboditele od muslimské nadvlády. Arabové, kteří přijali normandskou nadvládu, si často mohli ponechat své majetky a postavení. Roger byl známý svou umírněností a pragmatismem, což mu pomohlo stabilizovat situaci a získat podporu různých etnických a náboženských skupin. Vznik Sicilského království. Po dobytí celého ostrova v roce 1201 zůstala Sicílie formálně hrabstvím, jehož vládcem byl Roger Piercy de Hauteville. Pod jeho vedením byla země pevně konsolidována a normandská moc upevněna. Avšak skutečný vrchol moci a prestiže přišel až s jeho synem Rogerem de Facte, který se stal prvním králem Sicílie a vytvořil jedno z nejpozoruhodnějších království středověké Evropy. Roger Toti a založení království. Roger Toti se stal hrabětem v roce 1005 po smrti svého otce, ale teprve v roce 1630 byl papežem Anakletem Toiti korunován na krále Sicílie. Tím vzniklo Sicilské království, které zahrnovalo nejen Sicílii, ale také rozsáhlé oblasti jižní Itálie, Apulii, Kalábrii, Kampánii a část Neapol. Roger Trocir byl výjimečný vládce. Byl vzdělaný, pragmatický a otevřený různým kulturám. Obklopoval se muslimskými, řeckými i latinskými učenci, úředníky a rádci. Založil centralizovaný a velmi efektivní státní aparát. Správa a organizace království. Roger Taffy vytvořil jednu z nejmodernějších správních struktur své doby. Multilingvní správa. Úřední jazyky byly latina, řečtina a arabština. Zákoník Assizes of Ariano, komplexní právní dokument, který sjednocoval právo napříč královstvím. Silná královská moc. Decentralizované feudální vztahy byly omezeny a většina moci byla soustředěna do rukou panovníka a jeho administrativy. Tajná služba a síť informátorů pro udržení kontroly a včasné potlačení vzpour. Palermo, hlavní město Nové říše. Za vlády Rogera Toty se Palermo proměnilo v kulturní a politické centrum celé jižní Evropy. Město bylo symbolem normandsko-arabsko-byzantské syntézy. Stály zde paláce s arabskými oblouky a byzantskými mozaikami. Mešity byly přeměněny na kostely, ale často si ponechali původní architektonické prvky. Fungovaly zde školy, observatoře, skriptoria i překládací centra. Sicilské království se stalo modelem multikulturního a multikonfesního soužití v době, kdy většina Evropy směřovala k náboženské homogenitě a netoleranci. Multikulturní společnost. Spolužití Latinů, Arabů, Řeků a Židů. Sicilské království za vlády Normanů bylo unikátním fenoménem v tehdejší Evropě. Místem, kde vedle sebe žili různé národy, jazyky a náboženství v relativní harmonii. Tato výjimečná společnost byla výsledkem cílevědomé politiky normandských vládců, zejména Rogera Toty, který si uvědomoval, že stabilita a prosperita jeho království závisí na zachování kulturní rozmanitosti. Etnická a jazyková rozmanitost. Společnost na Sicílii byla extrémně pestrá. Arabové, Saracény, tvořili významnou část městského obyvatelstva, zejména v Palermu, Syrakusách a dalších městech. Působili jako úředníci, architekti, lékaři a vědci. Řekové, Byzantinci, především východ ostrova, nositelé pravoslaví a řeckého kulturního dědictví. Mnozí z nich zůstali vlivnými i pod normandskou vládou. Latinci, Normané, Italové, Frankové tvořili elitu a vojenskou vrstvu. Přinesli latinskou kulturu, římské právo a katolickou víru. Židé žili ve zvláštních čtvrtích, juderie, často se věnovali obchodu, bankovnictví, lékařství a vědám.
Byli chráněni králem a měli relativně vysokou míru autonomie. Náboženská tolerance. Jedním z největších paradoxů Sicilského království bylo, že v době křížových výprav a pronásledování jinověrců v Evropě na Sicílii docházelo k náboženskému soužití. Křesťané, katolíci, latinci i pravoslavní měli svá biskupství, kostely a kláštery. Muslimové měli svá práva, soudce, kádí, mešity a školy. Mnoho z nich zůstalo loajální vůči normandské koruně. Židé byli považováni za lidi knihy a užívali stejný status chráněné menšiny jako muslimové. Králové vědomě podporovali náboženskou rovnováhu a zakazovali násilné konverze nebo pronásledování na základě víry. Kulturní a vědecká spolupráce. Tato různorodost vedla kulturní explozi, která v sobě spojovala to nejlepší z východu i západu. Arabská věda a medicína se překládala do latiny a řečtiny. Byzantské umění se mísilo s románskou architekturou. Hudba, poezie a filozofie různých jazyků a stylů se šířily mezi dvorem i měšťany. Díky tomuto prostředí se Sicílie stala kulturním mostem mezi křesťanským západem a islámským východem. Politika a správa. Efektivní administrativa Normanů. Jedním z největších úspěchů Normanů na Sicílii byla jejich schopnost vytvořit stabilní, centralizovaný a efektivně fungující stát, který překonával v mnoha ohledech své současníky v západní Evropě. Místo, aby slepě převzali existující modely, Normané vytvořili unikátní správní systém, který čerpal z arabských, byzantských i latinských tradic. Centralizace moci. Normandské království bylo výrazně centralizované. Král nebyl jen formální hlavou státu, ale skutečným vládcem s rozsáhlými výkonnými pravomocemi. Šlechta byla podřízena královské autoritě a nemohla si nárokovat autonomii, jako tomu bylo ve feudálním systému Francie nebo Německa. Král jmenoval místodržící, soudce i církevní hodnostáře. Všechny daně, cla a důchody plynuly přímo do královské pokladny. Král měl vlastní armádu i tajnou službu, která monitorovala šlechtu i obyvatelstvo. Multikulturní byrokracie. Správní aparát království byl pestrý a sofistikovaný. Arabové zůstali páteří finanční a administrativní správy, ovládali účetnictví, daně a evidenci majetku. Řekové pracovali v právnictví, církevní správě a udržovali kontakty s Byzancí. Latinci tvořili vojenskou elitu a postupně převzali vyšší politické funkce. Úřední dokumenty se běžně psaly v arabštině, latině i řečtině, v závislosti na cílovém příjemci nebo typu správy. Například daňové záznamy byly často vedeny v arabštině, zatímco právní listiny ve staré latině nebo řečtině. Assizes of Ariano. Nejvýznamnějším právním počinem byl zákoník Assizes of Ariano, který vydal Roger d'Acutio v roce 1140. Šlo o komplexní kodifikaci práva, která sjednocovala různá právní pravidla. Arabská, byzantská, normandská do jediné právní struktury. Zákoník zaručoval práva všem poddaným bez ohledu na víru. Zvyšoval tresty za vzpouru, zneužití moci a korupci. Stanovil přesné podmínky dědictví, vlastnictví a správního řízení. Tento právní dokument byl staletí napřed před zbytkem Evropy. Bezpečnost a kontrola. Normané dbali na vnitřní bezpečnost a informovanost. Udržovali síť agentů a špehů, kteří hlásili nepokoje a nespokojenost. Vojenské posádky byly rozmístěny po strategických městech. Městské brány, obchodní trasy a přístavy byly kontrolovány státními úředníky. Architektura a umění. Kde se setkává východ se západem? Jedním z nejvýraznějších a nejtrvalejších odkazů normandské Sicílie je její architektura a umění, které se staly doslova symboly kulturní syntézy mezi latinským západem, byzantským východem a islámským světem. Nikde jinde ve středověké Evropě nenajdeme tak harmonické spojení stylů, technik a estetiky. Normandsko-arabsko-byzantský styl. Normané nebyli i ikonoklasté, naopak vědomě přejímali a spojovali prvky cizích kultur. Arabské prvky, kupole, oblouky ve tvaru podkovy, geometrické ornamenty, arabesky, zahrady s fontánami, kaligrafické nápisy. Byzantské prvky, zlaté mozaiky, ikonografie klenuté baziliky, trojlodní dispozice chrámů. Románské prvky, masivní kamenné zdi, věže, sloupy, portály a reliéfy. Z tohoto spojení vznikl zcela jedinečný architektonický styl, který neměl v Evropě obdoby a je dodnes patrný v mnoha dochovaných památkách. Významné stavby Palermo, hlavní město království, se stalo doslova živým muzeem tohoto stylu. Palác Zisa, původně letní sídlo Rogera d'Autio, postavené arabskými staviteli. Kombinuje islámskou architekturu s normandskými obrannými prvky. Palác normandský,
Palazzo dei Normanni. Obsahuje slavnou palatinskou kapli, Capella Palatina, s bohatou mozaikovou výzdobou a arabským stropem z cedrového dřeva s geometrickými motivy. Martorana, Santa Maria del Ammiraglio. Kostel postavený admirálem Georgiem z Antiochie s dechberoucími byzantskými mozaikami. Monreale, klášterní komplex poblíž Palerma. Katedrála Monreale je ikonickým příkladem normandsko-arabsko-byzantské syntézy. Obsahuje přes 6000 m2 mozaik, včetně majestátního Krista Pantokratora. Umění a mozaiky. Mozaiková výzdoba normandských chrámů patří mezi nejkrásnější v celém středomořském světě. Typické jsou zlaté pozadí, symbolizující božské světlo, postavy světců, proroků a andělů ve východním stylu, ale často s latinskými nápisy. Přírodní a geometrické motivy v arabském duchu. Kromě náboženského umění vzkvétalo i světské umění, miniaturní iluminace, textilní výroba, řemesla, dekorace z kostí, slonoviny, drahých kovů a keramiky. Náboženský život, toleranc a kontrasty. V době, kdy většina Evropy směřovala k náboženské homogenitě, pronásledování jinověrců a nadvládě jedné státní církve, byla Sicílie pod Normanmi pozoruhodnou výjimkou. Náboženský život na ostrově byl pestrý, vícerozměrný a relativně tolerantní. Panovníci si uvědomovali, že stabilita království závisí na rovnováze mezi jednotlivými náboženskými komunitami. Katolická církev. Po převzetí moci se Normané hlásili k římskokatolickému ritu, což jim zajišťovalo legitimitu v očích papežství i západní Evropy. Zakládali nové katolické diecéze, kostely a kláštery. Katolická církev byla podporována, ale nikdy nezískala absolutní monopol, jako tomu bylo v jiných částech Evropy. Král jmenoval biskupy a kontroloval církevní majetky. Latinský klérus byl často doplňován z Francie a Itálie. Církev hrála důležitou roli v propagaci královské moci a kultu. Pravoslavní, řecká církev. Velká část obyvatelstva, zejména na východě Sicílie, zůstala věrná řeckému, byzantskému pravoslaví. Normané umožnili koexistenci latinského a řeckého ritu, což bylo výjimečné. Řečtí mniši a biskupové si udrželi kláštery a liturgii v řečtině. V některých oblastech působili vedle sebe latinské i řecké diecéze. Královský dvůr často využíval řecké písaře, diplomaty i teology. Islám. Po dobytí ostrova nebyli muslimové zcela vyhnáni. Naopak, Normané je ponechali na ostrově jako užitečné a loajální obyvatele, a to jak ve městech, tak na venkově. Islám byl tolerován jako legální náboženství poddaných. Muslimové měli vlastní mešity, soudnictví, šaría, školy a trhy. Mnozí muslimové sloužili u dvora jako lékaři, astrologové, architekti nebo vojáci. V Palermu fungovala aktivní islámská komunita až do 13. století. Židé. Židovská komunita byla relativně malá, ale vlivná. Žili většinou ve městských centrech v oddělených čtvrtích, Juderie, a měli náboženskou a kulturní autonomii. Měli synagogy, rabíny, školy a vlastní samosprávu. Věnovali se obchodování, lékařství, astronomii a státní službě. Byli chráněni královskými listinami a mnohdy stáli mezi různými komunitami jako prostředníci. Sakrální prostor jako symbol soužití. Na Sicílii se sakrální prostor stal odrazem soužití kultur. Budovy jako Palatinská kaple či katedrála v Monreale kombinovaly arabské, byzantské a latinské prvky nejen architektonicky, ale i ideově. V některých obdobích sloužily některé stavby více náboženstvím. Například původně mešity přeměněné na kostely si ponechali arabské stropy i orientaci směrem k Mekce, hospodářství a obchodní síť v Středomoří. Za vlády Normanů se Sicílie proměnila v jedno z nejbohatších a nejlépe organizovaných hospodářských center středověkého Středomoří. Kombinace úrodné půdy, strategické polohy, multikulturní populace a administrativní efektivity vedla k nebývalému ekonomickému rozvoji. Zemědělství a zavlažování. Normané zdědili po Arabech vyspělý zemědělský systém, který nejen zachovali, ale i rozšířili. Pokračovalo využívání arabských zavlažovacích technik, kanálů, kanat, cisteren, nor, vodních kol. Zaváděly se nové plodiny, citrony, pomeranče, cukrová třtina, bavlna, rýže, šafrán, melouny. Mnohé z nich byly na evropském kontinentě neznámé. Produkce obilí, olivového oleje, vína, mandlí a fíkovníků byla stabilním pilířem ekonomiky. Tato rozmanitost přinesla soběstačnost a zároveň možnost vývozu do ostatních částí Evropy a islámského světa. Řemesla a městská ekonomika. Města jako Palermo, Messina, Syrakusy a Trapani se stala centry specializovaného řemesla.
textilní výroba, hedvábí, bavlna, brokáty, barvené látky, kovářství a zbrojařství, zbraně, zbroje, kovové dekorace, keramika a sklo, spojení arabských a byzantských technik, zpracování drahých kovů a šperkařství, často v židovských a arabských dílnách. Každé etnikum přinášelo své specifické dovednosti a produkty, což přispívalo k diverzifikaci trhů i vysoké kvalitě výstupů. Obchod a mezinárodní spojení. Sicílie byla křižovatkou námořních cest mezi Evropou, Afrikou a Blízkým východem. Normané vytvořili síť obchodních partnerství, které zahrnovaly Benátky a Janov, italské námořní republiky, které měly zájem o suroviny a luxusní zboží. Fatimovský Egypt a Magreb. Přes muslimské kupce proudilo zboží, ale i informace a technologie. Byzantská říše, starý kulturní a ekonomický partner, hlavně v oblasti hedvábí a ikonografie. Evropské státy, vývoz cukru, obilí, vína a citrusů. Normané zavedli clo, měnovou reformu a přístavní kontrolu, čímž efektivně regulovali tok zboží a příjmů. Měna a daně. Ražba mincí probíhala v několika jazycích. Arabsky, latinsky i řecky. Daně byly vybírány v naturálích i mincích, s důkladnou evidencí vedenou arabskými a řeckými úředníky. Výběr daní a správa statků byly centralizované, čímž se omezovala korupce a zvyšoval státní příjem. Sicílie se tak pod Normanmi stala ekonomickou mocností, která konkurovala nejen evropským státům, ale i vyspělým islámským centrům. Významné osobnosti. Roger Dworty a další vládci. Historie normandské Sicílie je nerozlučně spjata s několika klíčovými postavami, které zanechaly hlubokou stopu v politice, kultuře i správě království. Především Roger Dworty, zakladatel Sicilského království, je považován za jednoho z nejvýznamnějších panovníků středověké Evropy. Vedle něj však působili i další důležití normanští vůdci, jejichž role byla klíčová při budování a upevňování království. Roger Erne Apeta, dobytí a základ moci. Mladší bratr Roberta Guiscarda, hlavní dobyvatel Sicílie. V letech 1641 vedl postupné dobývání ostrova z rukou Arabů. Po úplném ovládnutí Sicílie se stal hrabětem sicilským, přičemž si zachoval přímou kontrolu nad většinou území, čímž omezil feudální rozdělení moci. Založil dynastii Hauteville, která vládla Sicílii přes půl století. Roger Thutmose, zakladatel království. Syn Rogera Perho stal se hrabětem jako dítě v roce 1605, králem od roku 1630. Založil Sicilské království a sjednotil pod svou korunou jižní Itálii. Vytvořil efektivní a multikulturní stát, který byl silný jak vojensky, tak administrativně. Obklopoval se učenci a diplomaty z celého Středomoří. Na jeho dvoře působili Arabové, Řekové, Židé i Latiníci. Podporoval vědu, právo, architekturu, umění. Byl renesančním vládcem své doby. Inicioval mozaikové výzdoby, výstavbu paláců, rozvoj práva, Assizes of Ariano, ale také obranu proti byzantským a muslimským ambicím. Vilém Zlý, syn Rogera Tekurath. Jeho vláda byla poznamenána vnitřními nepokoji a šlechtickými povstáními. Přesto pokračoval v politice svého otce a udržel integritu království. Byl schopným vojevůdcem, potlačil povstání v Apulii i útoky z východu. Vilém Dretio, Vilém Dobrý, vnuk Rogera Totio. Za jeho vlády nastalo období klidu, prosperity a kulturního rozkvětu. Významně podporoval výstavbu chrámů, včetně slavné katedrály v Monreale. V jeho době Sicílie zůstala stabilním a respektovaným státem, i když se začala zvedat hrozba ze strany štaufů a císařské moci. Arabové, Řekové a Židé u dvora. Vedle normandských vládců sehráli důležitou roli i neevropští poradci a učenci, kteří formovali kulturní a vědecké prostředí. Al-Idrisi, arabský kartograf a geograf, který vytvořil slavný atlas Tabula Rogeriana na dvoře Rogera Decoye. George z Antiochie, řecký admirál a diplomat, který vedl vojenské kampaně a jednal se zahraničními mocnostmi. Židovští lékaři a překladatelé překládali vědecké texty z arabštiny do latiny, čímž zprostředkovali vědecké poznatky evropské vzdělanosti, kulturní a intelektuální dědictví Normanů. Normandská Sicílie nebyla jen vojenským a politickým centrem, ale také ohniskem vzdělanosti, vědy, filozofie a umění. Králové, zejména Roger Tuater, vědomě podporovali přenos znalostí mezi kulturami a učinili ze svého dvora integrované centrum středomořské civilizace. Díky tomu se Sicílie stala jedním z hlavních mostů mezi islámským východem a křesťanským západem.
Překladatelská činnost a přenos vědění. Důležitou součástí kulturního dědictví Normanů byla systematická překladatelská činnost. Arabské vědecké spisy z oblastí astronomie, matematiky, medicíny a filozofie byly překládány do latiny a řečtiny. Díla autorů jako Avicena, Ibn Sina, Al-Farabi, Aristoteles nebo Ptolemaios se díky sicilským překladatelům dostala do západní Evropy. Překladatelé byli často Židé nebo Arabové konvertovaní ke křesťanství, což jim umožňovalo fungovat v multikulturním prostředí. Tímto způsobem přispěla Sicílie k počátkům evropské vědecké renesance. Kartografie a geografie Al-Idrisi a Tabula Rogeriana. Jedním z největších projektů sicilského dvora bylo dílo arabského geografa Al-Idrisiho, který na žádost Rogera Taraty vytvořil. Tabula Rogeriana, nejpokročilejší mapu světa své doby, založenou na rozhovorech s obchodníky, námořníky a cestovateli. Dílo obsahovalo přesné popisy více než 400 měst a regionů, rozdělených do 70 mapových listů. Mapa zobrazovala nejen Evropu, Asii a Afriku, ale zahrnovala i poznámky o klimatu, ekonomice a zvycích obyvatel. Tato práce zůstala nejpřesnějším geografickým zdrojem až do doby Krištofa Kolumba. Literatura, hudba a vzdělání. Sicílie byla také centrem literární tvorby. Dvorská poezie kombinovala arabské lyrické formy s latinskými a provencálskými vlivy. Rozvíjela se knižní kultura. Skriptoria opisovala a zdobila texty různých náboženství. Hudba obsahovala jak gregoriánský chorál, tak i prvky arabské hudební estetiky. Nástroje jako oud, bubny a flétny. Normandský dvůr také zakládal školy a knihovny, přístupné vzdělancům různých národností. Umělecký vliv na Evropu. Architektonické a umělecké vzory ze Sicílie ovlivnily i další oblasti. Styl se rozšířil do jižní Itálie a dokonce i do některých staveb ve Francii a Anglii. V pozdějším období přešla část kulturního dědictví do rukou štaufů, kteří navázali na normandskou tradici. Sicilská mozaiková výzdoba, multikulturní přístup a centralizovaný model správy se staly inspirací pro další evropské monarchie. Zánik a odkaz. Přechod pod štaufy a trvalý vliv Normanů. Sláva a stabilita normandské Sicílie netrvala věčně. Po smrti Viléma Tucorii v roce 1089, který zemřel bez legitimního dědice, začalo království čelit dynastickým bojům a vnějším tlakům. Normandská éra skončila, ale její dědictví přetrvalo a dál formovalo kulturu, politiku a identitu ostrova. Přechod k dynastii štaufů. Po Vilémově smrti nastal boj o následnictví mezi Tankredem z Lecce, nelegitimním dědicem, a Jindřichem VI., manželem Konstancie, dcery Rogera Brocchio. V roce 1920 Jindřich IV. Dobyl Sicílii a připojil ji k svaté říši římské jako součást štaufských držav. Jejich syn Friedrich IV., pozdější císař, vyrůstal na Sicílii a přejal mnoho z normandského odkazu. Byl vzdělaný, tolerantní, ovládal arabštinu a pokračoval v multikulturním vládnutí. Postupný úpadek tolerance. S nástupem štaufské, později aragonské a španělské vlády došlo k postupnému omezování náboženské svobody. Muslimské komunity byly ve 13. století násilně přesunuty nebo vyhnány. Poslední muslimové byli deportovány do Lucery. Židé zůstali do 15. století, ale i jejich postavení se zhoršovalo. Až byli za španělské inkvizice vyhnáni. Řecké pravoslaví bylo postupně nahrazeno římským katolicismem. Tím zanikl jedinečný multikulturní a nábožensky tolerantní model, který Normané vytvořili. Kulturní a historický odkaz. Přestože politická moc Normanů zanikla, jejich vliv přetrval po staletí. Architektura, umění a mozaiky přežily jako vizuální památka zlatého věku. Sicilská identita zůstala vícevrstvá. V jazyce, kuchyni, folkloru i mentalitě. Vědecký a intelektuální přínos normandského období ovlivnil evropskou renesanci a vztahy mezi křesťanským a muslimským světem. Dnes je období normandské Sicílie vnímáno jako předobraz možné harmonie mezi civilizacemi. V době, kdy Evropa často hořela v náboženských válkách, byla Sicílie ostrovem tolerance, rozumu a kultury. Závěr. Sicílie jako model středověké multikulturní společnosti Normané na Sicílii vytvořili neobyčejný politický a kulturní experiment. Z chudých válečníků se stali králové, kteří dokázali spojit neslučitelné světy, latinský západ, byzantský východ a islámský jih do jedné říše.
Jejich vláda ukázala, že multikulturní stát může být stabilní, bohatý a kulturně rozkvétající, pokud je řízen s rozumem, tolerancí a respektováním různorodosti. Dnes v době globálních konfliktů a hledání modelů soužití může být odkaz normandské Sicílie zdrojem inspirace pro moderní svět.